V poslední prezentaci jsme byli v Danieli 11 ve verši 43. Získá vládu nad skrytými poklady zlata a stříbra a všemi egyptskými drahocennostmi. V jeho průvodu budou i Lubíci a Kušíci. V místě, kde jsou Lubíci a Etiopané, my uvidíme, že ty Lubíci budou reprezentovat chudí lidé a Etiopané budou reprezentovat bohatí lidé. Takže oni tam nemají Kušíci, ale Etiopané. Takže jsou to bohatí a chudí. Takže budeme mít Libijce. Lubíci a Etiopané. Bohatí a chudí. Oni oba reprezentují jakoby váleční armádní moci. Skutky 2:10. My jenom děláme nějaké úpravy na tabuli. Toto jsou letnice a to slovo Libye tady, když se podíváte na originál, tak to znamená být postižený anebo plakat. Takže toto jsou ty, kteří jsou postiženi něčím anebo plačící. A také to reprezentuje Afriku. Nebo třetí světovou zemi. Takže to reprezentuje větší porci Afriky. Není to jenom Libye, jak ji rozumíme dnes. Takže Libye znamená plakat nebo být postižený. A reprezentuje to větší část Afriky nebo třetí světovou zemi. Jakub, kapitola 5, verši 1 až 4. Verš 1. A nyní vy boháči, plačte a naříkejte nad pohromami, které na vás přicházejí. Vous, hommes riches, pleurez et hurlez pour vos misères qui vont venir sur vous. Takže to říká těm bohatým lidem, aby plakali. Jejich bohatství je skorumpované, verš 2. Jejich zlato je zrezavělé, verš 3. Verš 4. Hle, vzdám dělníků, kteří žali vaše pole, a vy jste jim ji upřeli, volá do nebes. A křik ženců pronikl ke sluchu Hospodina zástupů. Takže tyto bohatí lidé, kteří měli jakoby postižený ty pracovníky, tak budou potrestáni, protože ten pláč těch chudých
vstoupil do uší Hospodina soboty. Tady to slovíčko sabat není sabat, ale je to sabiot. Je to Pánova, nevím, co to je invention. Libé znamená plakat nebo být postižený. Toto jsou ty chudí, kteří prečí k Pánu, protože byli zneužiti bohatými lidmi. Libejci jsou symbolem chudých. A Skutky 8:27. Skutky 8:27 nám řekne, že Etiopián je symbolem bohatých nebo bohatství. Filip se vydal k té cestě a hle, právě přijížděl etiopský dvořan, správce všech pokladů Kandaky, to je z etiopské královny. Ten vykonal pouť do Jeruzaléma. A oni jsou to oba válečné národy. Armádní válečné. 2. králová, kapitola 16, myslím, verš 8. Achaz vzal stříbro zlato, které se nacházelo v Hospodinově domě a mezi poklady domu královského a poslali králi asyrskému darem. Jim to tam řeklo Líbejce, u nás to tady neřeklo. Jeremiáš 46, verš 9. 46, verš 9. Jeremiáš 46, 9. Vzhůru tedy koně, divoce se žeňte vozy, vyjdou bohatýři, kušíci a putejci, štítonošti, luďané a lučeníci. Lučištníci. Jérémie 46, le verset 9, pardon. Jérémie 46, le verset 9. Montez, vos chevaux et vous, chariots ragés, et que les hommes vaillants sortent, les Éthiopiens et les Libyens qui manient le bouclier, et les Lydiens qui manient et bandent l'arc. To jsou dva jasné verše, kde to ukazuje, že ty Etiopané a Libejci jsou ty váleční, ty armádní národy. Verš 43. Král severu má kontrolu všech těch bohatých národů a chudých národů. A on kontroluje všechny ty váleční celého světa. Ezekiel 30, verse 3 to 5. Ezekiel 30, verset 3 à 5. Jsem to nestihla, pardon. My uvidíme teďka, že ty Etiopané a Libejci všechny padnou ve stejném čase. Myslím, že to byl Ezekiel 35. A oni padnou ve dni Pána, když on přijde proti Egyptu. Takže ty Egypťané jsou ve spojení s těmi, nějakým způsobem spojení s Etiopané a Libejci. Ezekiel 30, verš 3 až 5, myslím? Nebo 5. Kvílejte, ach ten den, neboť blízko je den Hospodinův, den oblaků, čas pro národů. Na Egypt dolehne meč, neterná úzkost, zachvátí kůž, až budou padat sklonění v Egyptě. Vezmou mu jeho majetek, bude zbořen do základů. Kůž, půd, lůd a všechen přimíšený lid i kůp, i synové země smlouvy s nimi padnou mečem. Takže vy můžete vidět, že oni jsou všechny v tom svazu společně. A oni budou bojovat, oni padnou mečem. A říká se tam, že on veme jejich zástup pryč. My víme o tom zástupu. Je to Zjevení 13, verš 7 a 8. Apocalypse 13. 6 et 8.
Mluvíme o Egyptě a jeho zástupech. Tady ten zástup Il nous est dit, et il lui fut donné de faire la guerre aux saints et de les vaincre, et le pouvoir lui fut donné sur toutes les tribus et langues des nations. Et tous ceux qui demeurent sur la terre l'adoreront, ceux dont les noms ne sont pas écrits dans le livre de vie de l'agneau, qui a été tué depuis la fondation du monde. Ezekiel 33 až 5 se říká, že ten den je blízko, den Pána. To je to nedělní zákon. Říká se tam, že by to měl být část těch jíden, to jsou asi pohané, nevím. Ten meč přijde na Egypt a velká bolest zasáhne Etiopii, kdy ty, co jsou v Egyptě, budou zabiti. Ty zástupy budou zničeny. A Etiopané a Libye budou s ní spojení. Tato fráze ve dni Pána není tak jednoduchá, jako my si myslíme. Protože ten den toho Pána je ve dvou částech. A musíme brát toto v potaz, jak rozebíráme tyto verše. My jsme ve Zjevení 13 a budeme číst verš 16, myslím. A nutí všechny malé i velké, bohaté i chudé, svobodné i otroky, aby měli na pravé ruce nebo na čele cejch. Mluví se tam o svobodných, o zajetých, o chudých, bohatých. Ty Etiopané jsou dva symboly, které rozdělují svět, nevím, jestli řekl i Libejce, na ty národy, kteří jsou bohaté a kteří jsou chudé. Poukazuje to na otroctví a volnost. My rozumíme tomu, že ty chudí jsou v tom zajetí proti těm bohým. Jaké národy jsou silnější než další? Ale každého moc a síla bude předána papežství. Verš 44. Daniel 11, 44. Ale vyděsí ho zprávy z východu a ze severu, vytáhne s velkým rozhořčením, aby mnohé zahladil a vyhubil jako klaté. Takže tady to slovíčko tidings je spojené se spásou. Ezejáš 54, verš 7, myslím. Esaïe 52, verset 7. Combien sont beaux les pieds, combien sont beaux sur les montagnes les pieds. Na maličký okamžik jsem tě opustil, však shromáždím tě při velkém slitování. Ve velkém slitování. Nejsem si jistá, jestli to mám správně, asi čtu špatně někde. Takže tady to tidings je spojené se spásou. A lidé, co přináší toto poselství, jsou tito lidé s těmito nohami, s těmi překrásnými nohami. Chodidly, pardon. My jsme už rozebrali tu věc ohledně překrásných chodidel. Chodidla lidí, kteří nejsou špinavé. A co jsou to špinavé nohy nebo chodidla? Není to jenom jakýkoliv hřích. Je to spojené s tím nápadem sebevyvyšování. A lidé sebe chtějí pozvedat a nechtějí být podřízení. Ty učedníci v horní místnosti odmítli
umýt sobě navzájem nohy, chodidla, protože to bylo příliš podřízené umývat nohu někomu, kdo má autoritu. Hlavně, když toto lidé, teď se nerozuměla co, pardon. Takže Ježíš vzal tu roli a ukázal jim ten nápad a koncept té lidskosti. A tady ten nápad toho mít čisté nohy je zaměřen kolem toho nápadu organizace. Nebo bychom to nazvali evangelický pořádek. Vy si všimnete z toho příběhu, že oni nemohli dát tu komisi toho evangelia do té doby, dokud nebyli čistí. Izajáš 52:7, takže já jsem četla špatný verš, pardon. Pavel tomuto rozumí a v Římanům kapitole 10 on říká to následující. Verš 13 až 15. On se zeptá na otázku ve verši 13. Tvrzení opravdu. Kdokoliv volá k Pánovu jménu, by měl být zachráněn, bude zachráněn. A ve verši 14 on se zeptá na tu otázku. Jak můžu vzývat jeho jméno, když nevěří? Mohou. A jak mohou uvěřit, když neslyšeli? A jak mohou slyšet bez zvěstovatele? Takže ten první krok, že musíte uvěřit. Vy nemůžete uvěřit, dokud neslyší. A oni nemohou slyšet bez zvěstovatele. Vy vidíte, že je to v opačném pořádku, ve zpátečném pořádku. Vy potřebujete zvěstovatele, aby mluvil poselství. Pak slyšíte, a když slyšíte, pak dobrý. Verš 15. A jak mohou zvěstovat, nejsou-li posláni? Je přece psáno, jak vítaný je příchod těch, kteří zvěstují dobré věci. Verš 15. Co musí být uděláno s těmito zvěstovateli, kazateli, zvěstovateli? Co se musí stát těmto zvěstovatelům? Oni musí být posláni. Takže oni poslali ty, co kážou, aby dali poselství těm, ty, co slyšeli, aby mohli lidé uvěřit. Dorozumí tomu, jak funguje evangelium. A on cituje Izajáše 52, verš 7. A jak je psáno? Izajáši 52:7. A my už jsme četli ten verš, já ho nečetla tak si ho přečtěte, prosím. Takže teďka v Izajáši a v Římanům, tam jsou dvě pasáže, které jsme četli. To slovíčko tidings, je to na obou místech, jednou v hebrejštině, jednou v řečtině. Takže tady to slovíčko tidings, takže to je jako poselství teda bráno, bych řekla. To tidings. A Izajáši a v Římanům, toto je dobré.
pozitivní. C'est quelque chose de positif. Ale my jsme v Danieli 11, Nous dans Daniel 11. ve verši Dans le verset 44. 44. It says, but tidings out of the east and out of the north Mais will trouble him. il dit des A říká se tam, nouvelles ale vyděsí ho provinces, zprávy z východu a ze severu, takže to budou zprávy a tam to je v poselství. Takže to musí být stejný slovíčko v angličtině. Vytáhne s velkým rozhořčením, aby mnohé zahladil a vyhlubil jako klaté. Now this word Takže teďka toto slovíčko zprávy, here in 44 tady ve verši 44, is not to good. není Ce dobré. n'est pas quelque chose de bon. Marie, écoute. It's not good Není to tidings. dobré, ty zprávy nejsou dobré. Different root word. Je to jiné kořenové slovo. Le mot est différente. Bad news. Špatné C'est de zprávy. mauvaises nouvelles. Not good Nejsou to news. dobré Ce ne sont pas de zprávy. bonnes nouvelles. It means to stun. Znamená to tu stan. Nevím, co to znamená tu stan. Stan. When you hit someone, Když někoho uhodíte, Frapper quelqu'un, it means to desolate, znamená ça to veut dire, donc, spustošit désoler, to stupefy. nebo zničit, le rendre zloupit. So when you hit Takže the když person, uhodíte člověka, lorsque vous frappez la personne, they go in shock oni mají šok, jdou do šoku and they're stunned. a et jsou, elle est, teďka je tam to bon, slovíčko peut-être stan. pétrifiée. Pardon? Sonner? Ok, merci. So it's the same word. Omráčeny. Takže je to stejné slovíčko zprávy, ale má to jiné, signification différente. And then it says jiný význam. A pak se říká north and the east. o severu a východu. O východu a severu. Amos 8. Alors, Amos maintenant, on va 8. dans Amos 8. Verses 11 and 12. Verše 11 11 až 12, nebo a 12, teď si nejsem jistá. Voici les jours viennent, dit le Seigneur, où j'enverrai 8, une 11, famine 12. dans le pays et non pas une Hele, famine přicházejí de dny, pain, je výrok ni panovníka une Hospodina, kdy pošlu mais na d'entendre zemi les hlad. paroles du Ne Seigneur. hlad po chlebu, Et ani ils seront žízeň d'une po mer vodě. à l'autre, Nýbrž et de po nord slyšení à slov l'est, Hospodinových. et courront ça Budou et là pour chercher právorat la parole od du moře k Seigneur. moři. Mais ils ne la trouveront A pas. já si myslím, že jsem zde začala, kde jsem měla. Nejsem si jistá, pardon. Zapomněla jsem ty verše, co jsem vám řekla. So the book of Amos, Takže kniha Au niveau Ámose d'Amos, it says, behold the days říká, come. il nous dit, vydržte, voici les ty dny jours přichází. Those days, ces jours Tyto dny nejsou tu ne sont pas teď. encore là. the days that it's speaking about that are Ty going to dny, o come, kterých Les mluvím, jours dont kteří les références přijdou, qui viendront, is a good time or bad jsou to time? dobrý časy nebo un bon špatný moment ou un časy? mauvais moment? Bad. Špatný Bad časy. time. C'est un mauvais moment. So we need to understand where Amos Takže my is. musíme porozumět tomu, kde je Comprendre là où Amos. se situe donc Amos. So here's our Takže to je naše structure struktura Voici notre structure hein, of the 12 těch tribes. 12 des 12 kmenů. tribus, hein. And A Amos Amos is je here. tady. est là. So he says the days are coming Takže Il dit les on jours říká, ty dny arrivent where there's going přicházejí, to be a famine. kde tam Things bude are not hlad, gonna be good. où il y aura une famine, věci les nebudou choses ne seront dobré. pas bien. Which days are coming that are not Jaké gonna dny be good? přichází, Quels sont kteří les jours nebudou qui dobré? arrivent, qui seront des mauvais jours. So 70 Je to těch captivity. 70 let Captivité de zajetí. 70 années. Now in this Teďka v tomto context, kontextu, this 70 těch captivity 70 let Cette zajetí captivité de 70 années, is in the future. je to v budoucnosti. And it's a time A je to časová period c'est une perioda, période de temps when God's people are kdy prosperous. boží lid prosperuje. Now they're not really Oni prosperous, opravdu neprosperují, but they look like they're doing ale well. oni vypadají, jako že se jim daří dobře, vede dobře. We read a story about My jsme that. četli příběh o tomto. Jesus points to the temple and says, your Ježíš house is ukazuje na desolate. chrám a říká, váš dům je It's spustošený. one of the greatest buildings on the earth. A je to jedna z nejhezčích budov na světě. His disciples A say, učeníci říkají, that can't nemůže be, to tak být, because we're so protože my tak prosperujeme. And Jesus A Ježíš saying, říká, this whole že ten nation celý národ is rotten to the foundation. je zrezavělý So až here we na základy. Takže tady are. jsme. God's church is rotten to the foundation. Boží církev je zrezavělá až k základům. But it looks Ale good. vypadá to dobře.
Where does it look good? Kde on vypadá dobře? Kde? Où a-t-il une bonne apparence? And where is it looking A kde to rotten? vypadá Et où, zřezavěle? est-il pourri à l'intérieur? What color was the Jaká temple? barva byla, Couleur était le byl ten, temple. jaké barvy byl ten It was chrám? white marble. Bylo to C'était du marbre bílý, So it nevím, looks co to je good on the marble, outside, it's rotten on the takže inside. je to bílé zvenku a zrzavělé zevnitř. Bien et à l'intérieur, il est What time period are V we jaké in? časové periodě Dans jsme? quelle période de temps sommes-nous? We're in the time period of Jsme v Laodicea. časové periodě Dans la Laodiceje, période de Laodicée, The těch hypocrites. les hypokratů. hypocrites. So Takže my we're jsme here in tady v Laodicea, Nous sommes Laodiceji ici, là, avec Laodicée. and there's a a je tu message Et il poselství. y a un message. that something's about to hit this church. Něco o tom, že něco tady uhodí tuto církev a není to Et dobré. ce n'est pas une bonne chose. When's that gonna Kdy to se happen? stane? Quand est-ce que cela va se passer? It's the Je to, Sunday law. nedělní zákon. So this 70-year period is Takže also talking about the tato Sunday law. 70letá perioda také mluví o nedělním zákoně. And many people are going to get A taken spousty into lidé budou captivity. vzaty do zajetí. And when A that když toto se happens, stane, the people are going to wander from the lidé north to the east. budou chodit ze severu na východ, For the Lord, and budou they hledat can't Pána a find him. nemůžou ho najít. So this word Takže Lord tady to slovíčko sever is really talking about the opravdu government mluví o vládě, or the law of God. nebo slově hospodinova, nejsem si jistá, mohlo by to být spousty různých věcí. But when it's to do with the A když to law, má co dělat se zákonem, also connected to the je to bread, také spojené s chlebem, možná řekla zákon hospodinova, ne slovo. there was a covering of blue cloth A také je tam přikrývka, jakoby modrá přikrývka přes svatyni. and blue is a symbol A of modrá je symbolem čeho? of the law. Zákonu. The law that's being dealt with Zákon, here is s the kterým bylo Sunday law. zabýváno tady, je nedělní zákon. Sobota. La loi du dimanche, sabbat. The east, Východ. L'est. Revelation 7 verse 2. Zjevení 7, verš 2. Le verset 2. Ale jiný anděl vystupoval od východu slunce. V ruce držel pečetidlo živého Boha a mocným hlasem volal na ty 4 anděly, jimž bylo dáno škodit zemi i moři. So the north Takže ten sever is to do with the má co law, dělat se zákonem, the government. s tou vládou. The east Sever is to do with the má co sealing. dělat s sealing, We already read this passage zapečetěním. My už jsme četli tuto pasáž zjevení. because the kings Teď nevím, of kolik the řekl, east něco are gonna 12, come and verš 12, destroy protože ten král přijde a bude ničit the river Euphrates. řeku Eufrat. What is the river Euphrates Co je ta řeka doing? Eufrat? Co ona dělá? It's the protection Je to ochrana and the a support podpora of Babylonu. So these Takže powers tyto moci, that comes from the které east přicházejí z východu, is going to dry up the support system of the budou papal. vyzvednuty z toho systému papežství. Matthew 24:27. Matouš 25, 24, 27, pardon. Matthieu 24, verset 27. Jesus comes from the east. Ježíš přichází z východu. Neboť jako blesk ozáří oblohu od východu až na západ, takový bude příchod Syna člověka. And when he A když on comes, přichází, when the Son of Righteousness když comes, Syn spravedlnosti přichází z východu, what's he going to have with co s him? ním bude mít? Co sebou bude mít? Malachi 4:2. Malachiáš 4.2. Malachiáš 4.2. Excusez-moi, je vous ai lu le verset 24, mais c'est le verset 27 que je devais lire. Ale vám, kdo se bojíte mého jména, vzejde slunce spravedlnosti se zdravím na paprstích. Rozběhnete se a budete poskakovat jako vykrmení býčce. Malachi 4:2. Et maintenant, on va dans Malachie 4:2. To byl Malachiáš 4.2. On va dans Malachie 4, le verset 2, qui dit, mais à vous qui craignez mon nom, le soleil de justice se lèvera avec la guérison dans ses ailes, et vous sortirez et vous grandirez comme les veaux d'une étable.
Malachie 4:2. There's the Son of Righteousness that's going to arise with Takže je healing tu in his syn wings. spravedlnosti, který povstane s uzdravením v jeho, So you've got the message from nevím the čem. north, Takže vy máte poselství ze severa, message of judgment of law, poselství soudu a zákona, a poselství východu, the message of poselství healing, uzdravování, the message of poselství sealing. zapečeťování. Ezekiel 43 Ezekiel verse 1. 43, verš 1. Verset 1. This message Toto poselství, that comes from the které east přichází z východu, is not a singular není to voice. jednotlivý hlas. Pak mě zavedl k bráně směřující na východ. Verš 2. A hle, od východu přicházela sláva Boha Izraele. Zvuk jeho příchodu byl jako zvuk mnohých vod a země zářila jeho slávou. So it talks Takže to about mluví the voice from o the hlasu east ze severa is like many a je to jako waters. spousty vod. Not a singular Není to voice. jednotlivý hlas. Many waters mean many Spousty people. vod znamená spousty lidí. This is the Toto je 144,000. 144 Il donc 000. des 144 000. It says the earth Říká se, že země shined with his zářila glory. jeho Brille de slávou. sa gloire. When does the earth shine with the Lord's Kdy glory? země Et quand est-ce září que la pánovou terre slávou? brille de la gloire de Dieu? Revelation 18 Zjevení verse 18, 1. verš 1. Apocalypse 18:1. Potom jsem viděl jiného anděla, jak s velikou mocí sestupuje z nebe a země byla ozářena jeho slávou. Et la terre fut illuminée de sa gloire. There's much more Je we tu could o hodně discuss více, about co this můžeme rozebrat symbology of the tidings of the east této and the north. symbologii o těch poselstvích severu a východu. Ale já chci, abychom viděli, That it's the message že je of to judgment poselství soudu, C'est un message donc de jugement, of law, zákona, de loi. and it's the message a je to of healing poselství and sealing. C'est un uzdravení message de a zapečetění. guérison et de scellement. And this message is A given toto by poselství je this dáno voice that sounds like many hlasem, waters. který ce zní message jako est donné par spousty les vod. voix qui ont le son de beaucoup d'eau. And when they A když oni speak, mluví, Quand ils parlent, the earth will shine with this země bude glory. zářit touto la terre va slávou. briller de sa gloire. And this A tato glory, sláva, where the earth is lighting with it, is kterou je Revelation země 18 verse prozářena, je 1. zjevení C'est Apocalypse 18, 18:1. verset 1, et la terre est éclairée de sa gloire. And when you put all the A když pieces dáte všechny tyto together, kousky Quand vous společně mettez k tous les sobě, morceaux ensemble, this is a je to Sunday nedělní law. là il zákon. s'agit de la loi du You have to dimanche. go to a great Budete muset jít controversy, do velkého chapter sporu, do 38. Et il kapitoly vous faut aller dans la 38. grande controverse, le chapitre 48. And it would speak that this is the A Sunday bude law se tam period. mluvit o tom, že toto je časová Et on vous dit perioda que nedělního c'est la zákona. période de la loi du dimanche. So this Takže toto message Ce poselství, message donc that's troubling this které person, znepokuje tohoto člověka, we said is the message of jsme řekli, judgment že and to je the message of the poselství sealing. soudu on a nous dit qu'il s'agit donc du poselství message de zapečetění. jugement et de scellement. Nebo Why zapečeťování. is he troubled? Proč je Pourquoi il znepokojen? est perturbé, troublé? This Toto message Ce poselství message comes from the glorious holy přichází mountain. ze il vient svaté, donc de slavné la země. montagne sainte et glorieuse. And where is A that kde je tady glorious ta holy svatá, mountain? Et où slavná se trouve donc země? cette montagne sainte et glorieuse? It's on the sides of the Je north. to C'est na du côté straně donc du severa, nord. Because we na talk stranách about severa. the country of the Protože my north On mluvíme parle o donc du zemích pays du severa, nord, being že to Babylon, Babylon, qui est Babylone, people of a the lidé north. severa. les gens du nord. But what is the Ale true co je north? Mais pravý quel est donc le sever? véritable nord? This is Toto je God's Boží kingdom. C'est le království. royaume de Dieu. This is Mount Toto je hora Zion. C'est le mont Sion. Sion. So there's this Takže je tu message toto Il y a ce poselství, message that's coming from the které glorious přichází holy ze mountain. svaté qui vient slavné donc země. de cette montagne sainte et glorieuse. Now, there's someone else who's Teď je tu troubled with this někdo message. Maintenant, il jiný, y a kdo quelqu'un d'autre donc qui je est znepokojen troublé par tímto ce message. poselstvím. This is Daniel chapter 5, verses 5 Daniel and 6. C'est Daniel 5, 5, 5 5 et a 6. 6. Et à cette même heure, sortir les doigts d'une main V tu hodinu se d'homme ukázaly prsty lidské ruky a něco psali na omítku zdi královského paláce naproti svícnu. Král viděl zápěstí ruky, která psala. Tu se barva kráľova obličeje změnila a myšlenky ho naplnily hrůzou. Poklesl v kyčlích a kolena mu tloukla o sebe. Et ses genoux se cognèrent l'un contre l'autre.
By the way, you'll notice that it says by a candlestick. Pokud jste si všimli, říká se tam, že to je tím svícnem tam. A tady ten svícen je symbolem Božího lidu. Takže vy máte poselství Boží ruky. Vlastně se tam říká mužské ruky. A je to nad svícnem, což je symbol Boží ruky. A tady ta epizoda znepokojuje krále Belšazara. A co oni dělali? Vyšli zpět do verše 1 a 2. Král Belšazar vystrojil velkou hostinu svým 1000 hostinářům a před těmito 1000 pil víno. Při popíjení vína poručil Belšazar přinést zlaté a stříbrné nádoby, které odnesl Nabukadnezar, jeho otec z Jeruzalémského chrámu, aby z nich pili král i jeho hodnostáři, jeho ženy i ženiny. Takže kdo jsou to oni? Máte krále severa, máte jeho princové, máte jeho ženy a jeho ženiny, máte králové, ty, co vládnou a ženy. Máte 3 složkovou unii. Mluví to o princích ve verši 2 a o pánech ve verši 1. A my víme, že králové a vládnoucí a ty vládní lidi jsou reprezentovány dračí mocí. Ellen Whiteová nám toto říká ve svědectvích pro služebníci 38 paragraf 2, myslím. Nejsou to jenom oni, jsou to tady ty konkubance, to jsou a ženy, tady ty ženiny. Zjevení 17, verš 5, tady to jsou všechny ty nevěstky. Ona je matka těch nevěstek. Takže vidíte tady tu 3složkovou unii, spojení. Králové, ženy a pánové, princové. Je to papežství. Všechny ty další dcery, církve. A je to dračí moc. Je to Zjevení 16, verš 15. Drak, šelma a falešný prorok. Tady to je 3složková unie, spojení. Tady ta smrtelná rána, kterou získává, tento čas, nebude to upraveno. Takže verš 44 mluví o poselství, které se zabývá soudem a zapečetováním. A znepokojuje ho to, protože ho to bude přinášet ke konci. Oni sformovali akorát třísložkové spojení. V tomto příběhu 45, myslím, že toto poselství přichází ze severu a z východu, nebo 44. Ty severní země, ty pravé severní země, je to hora Sion. Není to Babylon. Tento titul byl, nevím co od nich. A toto je ta země, které slunce povstává. Verš 45. Postaví své přepichové stany od moří k hoře svaté nádhery. Pak přijde jeho konec a nikdo mu nepomůže. Toutefois, il viendra à sa fin et personne ne lui apportera secours. Takže král severu zasadí jeho svatostánek, jeho paláce mezi moře a svatou slavnou zemi. A přijde ke svému konci a nikdo mu nepomůže. Takže vy si všimáte geografických symbolů tady. Je tu hora, která je slavná a svatá a jsou tu nějaké moře.
And he says he's On going to říká, place že his on dá palace Il dit svůj qu'il va palác placer, donc il va dresser son palais between the mezi seas. moře. entre les mers. Tabernacles of his palace. Le tabernacle de son Svatostánek palais. svého svého paláce, teď nevím. So if I said Takže Donc, si je když bych dis, řekl, I was že between the jsem mezi seas, moři, J'étais entre les mers. what would that mean co by to to you? znamenalo Qu'est-ce que pro cela vás? signifie pour vous? If I said I was Když between bych people, vám Si řekl, j'ai že dit que jsem j'étais mezi entre les lidmi, gens, it tak would by to mean znamenalo, that there's one person že to je jeden here člověk cela tady signifierait qu'il y a une personne là, and there's a another další person člověk il tady y en a une autre là, and they're flanking a me. oni et ils sont flanking me, nevím, co to znamená. flanking me, between you, de chaque côté. Oni mezi And nimi. here's me. A tady jsem Et me já. voici là. So I Takže já am jsem Moi je suis là, between these mezi těmito people. Je suis lidmi. donc entre ces deux But personnes. it's not Ale nejsou to people, Et ce ne lidé, sont pas des gens, it's between seas. je to ça mezi c'est entre moři. les mers. So he's going to set Takže on up Donc il nastaví va établir the tabernacle le Svatostánek tabernacle of his jeho palace. de son paláce. palais. A tabernacle Un Svatostánek tabernacle, is a sanctuary, a religious je building. c'est svatá un náboženská sanctuaire ou budova. un immeuble religieux. And a A palace palác Et un palais, is like a je jako castle hrad, c'est comme un château where a king sits. kde král où sedí. siège donc un roi. So he's going to set up his tabernacle and his Takže on palace nastaví between jeho two seas. Donc il va Svatostánek a établir palác donc, mezi son moře. tabernacle et son palais entre les deux mers. And he says A where on he's going to řekne, do že když this. bude Et toto il nous dit dělat, où est-ce qu'il va faire cela. All of this is going všechno to toto happen se in the stane glorious holy ve mountain. svaté Et tout slavné cela va zemi. se passer dans la sainte montagne glorieuse. So we have a Takže my mountain máme horu here, Là, tady, nous avons une montagne which is která je glorious, qui est glorieuse. slavná, and he's going to set up his tabernacle and his a on palace, nastaví jeho et il va svatostánek a établir palác donc son tabernacle et son palais, and it's between a je to these mezi seas. et těmito c'est entre les moři. mers. Let's go to the book of Pojďme do Joel. knihy Joel. Allons dans le livre de Joël. It's Daniel, Je to Daniel, Joel. Ezáš a pak je Joel. Joël, We'll read chapter My si 2. přečteme kapitolu 2. Joël 2. Before we read chapter 2, let's do a Předtím, než si summary and přečteme overview of kapitolu Joel. 2, tak pojďme si Avant de shrnout lire le trochu chapitre 2, nous allons Joela. faire un résumé de Joël. Joel chapter 1. Joel kapitola Joel 1. There's this destruction that's Tady je toto happened. Il y a zničení, cette které se destruction qui a děje. lieu. Verse Verš 2. 2. Le verset 2. Entendez ceci, Slyšte vous, to hommes âgés, starší, et prêtez pozorně l'oreille, naslouchejte, vous tous les všichni habitants de obyvatelé Juda. země. Stalo se Une něco telle chose takového est-elle arrivée za en vašich vos dnů, jours, anebo aux za jours de dnů vos vašich pères? otců? So here's the Takže structure to je that we're struktura, familiar with s now. kterou jsme už Donc, voici la seznámeni teď. structure avec laquelle nous sommes familiers maintenant. Joel Joël, is Joel here je tady. elle se trouve là. just after the destruction Přesně po Juste après la tom destruction zničení of the northern tribes. de la severních tribu kmenů. du Nord. The northern tribes Severní kmeny had the destruction in byly 723 zničeny v Donc la tribu du 723 Nord a été détruite en moins 723. and the siege lasts for 3 years a Et, nevím co, le něco siège a trvalo po duré, dobu 3 3 let, années and it goes to takže to jde do 721. et a été 721. jusqu'en l'an moins 721. 1 year O jeden rok later, později, Une année après, in 720, en l'an 720, 720, Joel writes Joel this. píše donc toto. Joël a écrit cela. He On says, Il říká, nous a dit, have you ever seen anything like this before? slyšeli jste někdy avez-vous něco takového předtím? vu une telle chose arriver avant? What thing has just Jaká happened? věc se Qu'est-ce qui právě vient stala? de se passer là? King of the North Král Le roi du severu Nord has just destroyed the northern zničil tribes. severní země. Le roi du Nord vient de détruire la tribu du Nord. And here's A tady je Joel Et là, Joel, voici speaking to Joël the people in mluví k lidem Jerusalem. v qui parle aux Jeruzalémě. gens à Jérusalem. He says, has this ever On happened říká, stalo se before? toto Il leur někdy dit, est-ce que předtím? cela s'est passé auparavant? Rhetorical Je to question, but the řečnická answer is no. otázka, Parce que protože c'est ta une odpověď question je ne. rhétorique puisque la réponse est non. 5/6 of the nation has been 5 z decimated. 6 národů byly zpustošené. 5 Most of the church has been destroyed. La Většina majorité z těch de církví l'Église a byly été zničeny. détruite.
Then he says in Pak on verse říká ve 3, verši 3, Ensuite, il nous est dit au verset 3, tell it to your children and their řekněte to children svým and their children dětem a and svým another dětem a svým generation. dětem a et dalším dis-leur donc generacím. raconte-le à tes enfants, à vos enfants et à leurs enfants et à une autre génération. Verset 3. Máme tu Manasu, Donc là, ça nous amène donc à Manassé. Joachim, Il y a Joachim, Joachim Joachim And a Zedekiah. Zedekája. et Sédécias. If you count Když počítáte carefully, Et si opatrně, vous calculez, you'll see tak 4 vidíte 4 vous generations. generace. allez voir qu'il y a 4 générations. These 4 Tyto 4 generations generace Ces 4 need générations to be told. musí být doivent řečeny, être, on doit leur dire. Because what's protože happening co qui se se děje, passe là, is there's going to be a že progressive tu bude destruction. progresivní c'est qu'il y aura zničení. une destruction progressive. In verse Ve verši 4, Au 4 verset 4, it's identified by je to 4 identifikováno animals. c'est 4 identifié par 4 zvířaty, animaux. 4 4 insects. 4 hmyzy, insectes. The palmer worm, locust, housenky, cankerworm, caterpillar. kobylky, La larve, brouci, la sauterelle, le ver rongeur nevím, et co la ještě. chenille. Verse Verš 5, 5, Verset 5 God's maintenant. people are drunk. vystřízlivějte, teda boží lidé opilí. Réveillez-vous, ivrognes, et pleurez, et vous tous, buveurs de vin, hurlez à cause du vin nouveau, car il est Myslím si, že retranché de housenky tam votre ještě bouche. byly. Ne, to ještě ne. Le vin Nové nouveau, víno is good je wine. dobré c'est du víno, bon vin. But it's been cut from their ale je mouth. to Mais uříznuto cela od jejich leur a úst, été retranché. Because these protože people have tyto been lidé drinking polluted wine. pili Parce que ces personnes špatné ont víno, bu du vin nevím, co to je pollué. They're polluted. going to now begin to howl. A Et teďka maintenant, ils vont začínají, savoir nevím, co to comment. je. Why? Pourquoi? Verse Verš 6. 6. Le verset 6. Car une Vždyť na mou nation zemi vytáhlo pro puissante národ est montée mocný a forte et nesčíslný. innombrable. Má zuby Elle lví, montait sur tesáky mon jako pays. lvíce. Ses dents sont les dents d'un lion et elle a la mâchoire d'un vieux lion. The reason they need to cry Důvod, La proč raison oni pour laquelle brečí, ils is doivent because a crier, nation has je come protože up. ten c'est národ parce qu'une přichází. nation arrive. This A tento nation národ Cette nation is je strong, silný, est forte. without number. bez čísel. Elle est incalculable, non, grande, innombrable. And they're like Oni jsou lions. jako Et elle lvy. est semblable à des lions. Just looking for a Bible Hledám verse. biblický Là, je verš. recherche un verset. So, we read verse 6. Takže my jsme Nous četli avons verš lu le verset 6. 6. A nation has come up Národy přichází, kteří jsou silní a Elle est forte et nesčíslení, innombrable. and has the teeth of lions. má Elle a zuby des lions lva. semblables à ceux d'un lion. Verse Verš 7, Le 7. verset 7. he's destroyed the On ničí nation. It gives národ, the imagery of dává agriculture obraz being destroyed. plnohospodářského Là, modelu, elle a détruit la tak je nation, il nous zničen. donne l'image de l'agriculture détruite. So here we Takže are, tady Nous jsme voici là. and he says the a nation říká se nous tam, dit že que ten la národ has come up and destroyed. přichází a monté et a je zničen détruit. nebo ničí, This teď nevím. nation Cette Tento nation národ is being je symbolized a symbolizován été symbolisée by these 4 těmito insects. 4 par ces hmyzy. 4 insectes. Je sème with the I, as the end. IS. These 4 Tyto insects are 4 a hmyzy symbol jsou of this symbolem tohoto nation. Ces národu. 4 insectes sont les symboles de cette nation. They've already begun to Oni do už their začali work. dělat svoji Ils ont déjà práci. commencé à faire leur œuvre. It's already come Už up. přišli Donc, lorsqu'elle monte, It's about to get a lot a bude to worse. ještě o hodně horší. vraiment empirer. And from verse La 7 situation. A onwards, od verše 7 a dále, it tells you the work that tak they vám to do. říká o té práci, kterou décrit dělají. l'œuvre qu'elles vont faire. Then verse A pak ve verši 13 13 Donc le verset 13 says what you're se supposed říká, to co do. co by nous měli dit voilà dělat. ce qu'il faut faire. Saignez-vous et lamentez-vous prêtres. Hurlez-vous, ministres de l'autel. Kněží, opásejte se tlařitání, pílejte slové oltáře, vejděte, nocujte v žíněných služebnicích. Sluhové mého Boha, nebo dům vašeho Boha je zbaven obětníků a uliček. My jsme viděli všechno, co se dělo tady. Now this Teďka nation tento has národ come přišel, begun its začal work, svoji práci and it's going to destroy God's a zničí people. boží lid. And God's A people need boží to lid sort themselves se out. musí vyřešit ty věci. résoudre son problème. Verse Verš 14. Maintenant, le 14. verset 14. Uložte Sanctifiez půst, un svolejte jeûne, slavnostní convoquez shromáždění, l'assemblée shromážděte solennelle, starší, réunissez les anciens všechny et tous les obyvatele habitants du země, pays dans la do maison domu du Seigneur votre Hospodinova, Dieu, et criez svého au Boha Seigneur. a upělte k Hospodinu. Verš 15. Běda ten den, blízko je den Hospodinu. Hélas, Přivalí se quel jako jour, zhouba car le od jour du Seigneur est Všemohoucího. proche, et il viendra comme une destruction du Tout-Puissant. So the day Takže of the Lord ten is den Pána coming. Le jour du přichází. Seigneur approche. It's going to come as a destruction from Přijde whom? Ça va jako venir comme une zničení od distraction, une koho? destruction, mais pour qui?
od Boha. Ça va venir comme une destruction de la part de Dieu. God is bringing the Bůh destruction. C'est přináší Dieu qui vší amène donc la zničení. destruction. We've done this enough My times jsme now. toto už udělali dostatečný Who's the čas. destructive Kdo je power? ta Quelle est donc cette zničící se puissance de moc? destruction? Je to C'est Babylon. Babylone. 70-year 70 let captivity. La zajetí. captivité de 70 ans. But the 70-year Ale těch captivity 70 La let captivité zajetí de 70 ans, is not the není beginning, ce n'est pas le začátkem, commencement, it's the je end. to c'est la koncem. fin. It progressively goes Progresivně to from jde od Manasseh, Manase Ça a avancé progressivement à partir de Manassé all the word to celou Zedekiah. cestou Jusqu'à- k celou cestou k Jusqu'à, Zedekiajovi. We know Jehoiakim. My Nous víme, connaissons že Joachim, Joachim, Daniel 1.1, Daniel 1.1. We know my Manasseh víme gets taken to Manasa, že Babylon. Nous byl connaissons vzat que, do nous savons que Babylonu. Manassé a été emmené à Babylone. Daniel gets taken to Daniel Babylon. je vzat do aussi a été Babylonu. emmené à Babylone. Jehoiakim gets taken to Joachim je Babylon. vzat do Joachim Babylonu. également. Zedekiah gets Zedekiah killed. bude Et zabit. Sédécias a été tué. And then the nation's A pak národy destroyed. budou Et après, la zničeny. nation a été détruite. This is verse 15. To je The verš day of the 15. Lord's coming. Là, c'est le verset Den 15, l'arrivée Pána, du který jour du Seigneur. přichází. Chapter 2, verse 1. Kapitola 2, Maintenant, verš 1. on passe au chapitre 2, le verset Trupte, 1. Blow a trumpet in Zion and sound an alarm, trupte na Sonnez de polnici la na trompette Sionu, en křičte Sion na et sonnez poplach, l'alarme, because the day of the Lord is protože den coming. Pána parce que le jour du přichází. Seigneur approche. It's a dark Je day, to C'est un tmavý jour den d'obscurité and there's going to be a destructive bude tu power. et il y aura ničící donc se une moc. puissance de destruction. Verse 3, Verš 3 Maintenant, le verset 3 all the way down to verse až 11, celou jusqu'à cestou le dolů k verši verset 11 is to describing ça popisuje décrit this army that's going to come tu and armádu, destroy která them. přijde a cette bude armée qui je va venir ničit. pour les détruire. We'll read verse Přečteme si 11. verš Nous allons lire 11. que le verset 11. Et le Tam Seigneur Hospodin fera dá entendre povel sa voix svému devant vojsku, son jeho armée, šity car jsou son camp est nesčíslné. très grand, Mocný car je il est ten, kdo puissant, vykoná jeho exécutant rozkaz. sa parole, car le jour Hospodinův du den je Seigneur est veliký grand a et fort, přehrozný. terrible, Kdo qui mu peut odolá? l'endurer. Now, this army Teď tato Donc, cette armée armáda, maintenant, that's described as these four která insects, qui popisuje est tady ty décrit par 4 ces hmyzy, 4 insectes, which are locusts, qui což je sont donc lokus, des sauterelles. many people have approached this spousty subject lidí, které Beaucoup de přichází k personnes ont tomuto abordé předmětu ce sujet and they've misapplied a these špatně to verses et aplikovali, ils ont tyto mal appliqué verše, donc ces versets. to Islam. Ils islámu. l'ont appliqué This pour is not Toto Islam. není Et là, ce islám. n'est pas l'islam. It says in verse Ve 6, verši chapter 6, 1, Parce que kapitoly verset 1, 6 au chapitre 1, car une nation puissante est montée forte et innombrable, vždyť na est mou zemi montée sur vtáhl mon pro pays, národ ses dents mocný a sont les nesčíslený, dents má d'un zuby lion lví et elle a tak les jako mâchoires d'un lvíce. vieux lion. Joel is Joel here je tady Joël est ici, là. in the history of a ta Manasseh. v té historii Manasy, His jeho son, syn, sorry, Son Manasseh's Manasse son Le sám, fils de syn Manassé, was byl Ammon. Amon c'était Amon. a jeho Grandson syn Son petit-fils, was byl Josiah. c'était Josiah. Josias. From A od Josiah Donc Josiahy de Josias to et Zedekiah à Zedekiášovi Sédécias. is the ministry je of to Jeremiah. služebnictví Là, on est sous le Jeremiáše. ministère de Jérémie. Let's see what Jeremiah says. Co Et Jeremiáš regardons říká? ce que Pojďme dit se Jérémie. podívat. Chapter 50, Kapitola Le chapitre 50, 15 de Jérémie, 50 pardon, de Jérémie, verse verš 17. 17. verset 17. Donc Jérémie 50, le verset 17. Qu'est-ce qu'il me fait là 50. I know. Izrael je Donc, zaplašená Izrael ovce, est une brebis zahnal jej dispersée. lvy. Nejdřív je Les požíral lions král l'ont chassé, asyrský tout a teď d'abord nakonec le roi jeho kosti d'Assyrie l'a hryže dévoré. Nabukadnezar, král babylonský. Et en dernier, Nebuchadnezzar, roi de Babylone, a brisé ses os. So it says Israel is Takže to scattered. Il říká, nous že a dit Izrael je qu'Israël est rozptýlen. dispersé. It's the lions that have done this work. C'est Jsou to les ty lions lvy, qui ont kteří fait udělali tu cette práci. œuvre. First, the king of Assyria came, První král Premièrement, c'est le asyrský roi přišel d'Assyrie qui est venu. and last, a Et en dernier, nakonec this king byl ten Nebuchadnezzar, král Ce Nabukadnezar, roi Nebuchadnezzar, who's the king of který je králem Babylon, qui est le roi Babylona de Babylone, has broken his a bones qui a zničil jeho brisé ses os. kosti. with his Ses os. teeth Těmi in to Joel 1:6. zuby z Joele It began 1.6. with the Assyrians in Manasseh. Ça a Začal commencé avec les Assyriens, těmi avec Asyrici u Manassé, Manasy a končí to et ça va se terminer avec Zedekiah. Sédécias, Under the hands of a Nebuchadnezzar. rukou sous la main donc de Nabukadnezara. Nebuchadnezzar. Joel chapter 2, Joel kapitola Allons dans 2, Joël 2 maintenant, verse verš 12. 12. verset 12. If God's people had turned to him Kdyby boží Si le lid se peuple k de němu Dieu s'était tourné vers lui and otočil repented, a Et pokal, s'était donc repenti, everything would have been všechno by bylo v tout aurait pořádku. été OK. If they had gathered together, S'ils Pokud s'étaient jsou rassemblés shromážděni společně et s'ils s'étaient a posvětili by sanctifiés, se, God would have answered. Bůh by Dieu aurait odpověděl. répondu. Verse 18. Verš Le verset 18. 18. Horlivě se Alors ujme le Hospodin Seigneur své země serait a jaloux pour son se pays svým et aura lidem bude pitié mít de son soucit. peuple. Joël 2, 18.
He would have answered and On responded by to them. Il odpověděl, aurait répondu. on by jim First part odpověděl. of 19. První část The verše Lord will 19. answer La Pán première se partie du ozve verset 19, le Seigneur aurait répondu. and says, I will restore a říká, everything. že Il dit, on j'aurais restauré obnoví toutes choses. všechno. And when he A does když toto that, Et udělá, lorsqu'il fait cela, look what it says in podívejte verse se, co on 20. říká ve regardez verši ce qu'il dit 20. au verset 20. Vzdálím od vás severana, zaženu ho do vyprahlé zpustošené země, jeho předvoj do moře východního, jeho zadní voj do moře západního. A bude z něho vystupovat zápach snílobný puch, neboť chtěl vykonat veliké věci. Après qu'il ait fait de grandes choses. So this army Donc cette armée Takže that tato we read in armáda, verse 11, kterou jsme que četli nous ve avons verši lu au 11, verset 11, this tento nation národ, cette nation-là, that we read in 1:6 o que nous kterém jsme avons lu četli dans 1:6, ve verši 1 až are 6, these locust nebo 1 powers. až 6, cette tak to puissance je ta des lokus sauterelles. moc. The northern Je to army. severní C'est l'armée du nord. země. Kdo je severní Qui est donc země? l'armée du Nebo nord? armáda, pardon, severní This is armáda. Babylon. Je to C'est Babylon. Babylone, Nebuchadnezzar, Nebukadnezar. Nebuchadnezzar, the lion kingdom. Lví le království. royaume du lion. He said, if you On říká, repent, pokud Si vy vous vous repentez, pokáte, what the Lord will to je do. to, voici co ce Pán que le udělá. Seigneur fera. he'll get this On army veme Il tuto armádu prendra cette armée and he'll take them far away from a you. veme je et daleko od les vás, enlèvera et les chasserait très loin de vous. He'll drive them into a barren který je land. bude va vést aller, do spustošené Il va země. les faire d'eux un pays pardon, je trouve, aride. So we're going to see where this barren Takže my land uvidíme, kde is. tady Et ta on va voir spustošená où země est je. cette terre aride. We've got geography. Máme Nous avons donc geografii. une géographie. It says, I'll drive him into this land Donc je Já je vais vemu vous do emmener této dans ce země pays with his face toward the East Sea, vers a la budou mer čelit à východnímu l'est. moři. and his hinder parts Et son arrière-garde A back jejich záda, jeho záda, l'arrière-garde toward the utmost to sea. je vers la mer atmos, lointaine. How many k tomu seas have you západnímu got? moři, Donc k tomu combien atmos de mers moři. avez-vous? Kolik moří máte? seas. Máte 2 Vous avez moře. 2 mers là. So you know Takže vy Vous víte, savez, you're going to use William Miller's že se rules. tam que vous allez použijí utiliser pravidla les règles de Williama William Millera. Miller. For Joel Pour Joël, 2:20 Joel Deux 2.20 is the same as je Daniel stejné jako Daniel 11:45. et la même chose 11.45. que Daniel 11:45. Can we see that? Vidíme to? Est-ce que vous le voyez? Daniel 11:45 is going to set up his 11.45 tabernacle and Daniel, his palace on between the nastaví seas. Dans svoje Daniel svatostánek 11:45, a il va palác établir mezi son moře. tabernacle et son palais entre deux mers. Now this Teď person tento Mais maintenant, člověk cette personne, is standing between two stojí seas, elle mezi se tient dvěmi entre moři. deux mers. and one of A jeden them z Et nich l'une d'elles is in which direction? je est dans quelle direction? v jakém In the směru? east. Vers l'est. So there's Na the East východě. Stream, Takže tady to je Donc là, il y východní a la moře. mer de l'est. and that's where he's A looking. tady to je, Et kam on c'est se là qu'il dívá. regarde. He's looking towards the east. On se Il dívá va k et regarde severu. vers l'est. So here he Takže is. tady Le on voilà je. là. And he's looking in this A dívá se direction. Et il tímto regarde dans cette směrem. direction. And where's his back? Kde jsou Et où jeho est son záda? dos? It says his back Jeho Son záda dos ou son arrière-garde is toward the utmost sea. Et jsou vers la mer k tomu lointaine. atmos So this is moři. the Takže east tady to je sea. východní Voici la moře. mer de And this is l'est. the Takže utmost tady to je sea. Et atmos voici moře. la mer lointaine. If he's looking Pokud on east, se dívá where's his na back? east, Et na s'il východ, regarde tak à l'est, kde jsou son jeho dos, il est záda? où? This is in the Je to west. Il est západ. dans l'ouest. So you have to get some Takže musíte geography. mít nějakou Il faut avoir geografii, une certaine géographie. That you're looking east and there's a že sea. se Quand díváte vous na regardez sever a à je tu l'est, moře il y a une mer. And there's a sea that's in the a tady je west. moře Mais il y a na également západě une mer donc à l'ouest. And there's one more a je piece tu of ještě jeden there's one more kousek, clue. ještě Et il y jedna a encore nápověda. une autre idée, là, un élément. He's going to be On driven. bude Il va řízen. être conduit. You drive people in the Vy direction that they're řídíte lidi facing. Vous směrem, conduisez les gens kterým vers la oni direction směřují. qu'ils regardent. He's facing the east On sea. směřuje Il k regarde východnímu donc la moři. mer de l'Est. And what's the A co je other side of další that east strana? Et sea? quel toho autre moře? côté de la mer de l'Est? Herf. It says, I will drive him Je vais Tak se le říká, aby conduire. to into a barren vedle land. do Je vais le conduire. spustošené This is the země. desert. Takže tady to je C'est le poušť. désert. S-I-R-T. So we set our geography up. Takže my jsme Donc vous nastavili naši voyez comment geografii. est notre géographie. He's On je here, tady, Il est looking là. toward the east sea, se and there's dívá a se desert k that he's východu going a to je be tu driven poušť, into. do Donc které on il est bude là, il veden. regarde vers la mer de l'Est. Il y a un désert, c'est là qu'il va être And conduit. he's got a sea to the A west má of him. Et il y moře a na aussi une západě mer od à něho. l'ouest.
That word, Toto Ce slovíčko, mot-là, utmost, atmos, lointain, actually means the vlastně west. ça znamená veut dire západ. l'ouest. So he's got the west at his back and the east to Takže his on front. má Donc il západ a l'ouest na à son dos et devant lui za il jeho a l'est. zádech a východ před sebou. Donc cela Takže nous tady to je amène z à Joela. If we superimpose Daniel A když 11, bychom 45 přistoupili ještě k onto this, Danieli Si vous superposez 11.45, Daniel přidali k tomuto, 11, 45 à you've got cela, one more tak piece of máme ještě jeden information. vous avez extra une kousek informace. information supplémentaire. Where's he standing? Kde Où se stojí? tient-il? Between both. In the glorious holy Bez- mountain. Sur la montagne Svaté glorieuse slavné et sainte. země. So we've got a mountain Takže Nous máme avons une horu montagne between two seas, mezi entre dvěmi deux moři, mers. a western and an eastern sea, Dans la, Západní de a l'Est, východní la mer de moře. l'Est et ouest. and some desert in Nějaký front Et of en désert you. před face sebou. de nous, il y a un désert. So does everybody know where we are? Pokud všichni Est-ce que vědí, vous kde my savez jsme, où nous sommes là? So if you draw a takže map, pokud Donc si nakreslíte vous mapu, dessinez une carte, this is the land of tady Israel. to je c'est le pays linie d'Israël. Izraele, There's a sea tady je here, Il y moře a une mer là, and there's another a one tady je here. další. il y en a une autre là. And what's this sea A called? jak se Et c'est nazývá quoi, toto moře? comment elle s'appelle cette mer? This is the Sea of Tady to je Galilee, moře C'est la mer de Galilee, Galilée. and this is the Dead Sea. Ça c'est la mer morte A tady to je mrtvé moře, ou la nebo mer de solné moře, slané And this moře. is the River La mer A tady to je Jordan. Et řeka là c'est la Jordán. rivière du Jourdain. And what's this A area jak here? se Et quelle nazývá est donc toto area tady, cette tady, zone là? to místo tady? It's the Arabian Je to Desert. C'est le arbijský désert desert, d'Arabie. nebo arabský. Arabská what's poušť, this? pardon. Et ça A c'est co je quoi? toto? This is the Mediterranean Sea. C'est Tady la to mer je Méditerranée. Mediteránské moře. A co je mezi Qu'est-ce qui est Mediteránským entre la mořem mer And Méditerranée this a sea. tímto et mořem? celle-ci? It's Mount Je Zion to C'est hora le mont Sion, Sion. or nebo Jerusalem. Jeruzalém. But there's Ale another je to další mountain. Mais il y hora. a une autre montagne. What other mountain do we know? Quelle A autre jaké montagne další que hoře my between two víme, seas? která se je trouve mezi entre dvěmi deux moři? eaux, deux mers? That's here To on je the tady, coast. C'est na pobřeží. là sur la côte. And this is Mount A tady to je Carmel. Et là hora c'est le mont Karmel. Carmel. So you have both Takže vy máte Geographies. obě Vous geografie, avez donc ces deux géographies that we superimpose one on top of the které other. nous superposons překrývají l'une jednu sur na, l'autre. na So druhou. we know that in Daniel Takže my 11:40 víme, že v 45 Danieli it's this 11, mountain 40 here. Nous savons que Pět, dans Daniel je to tady ta 11, hora tady. 45, il s'agit de cette Je to svatá, svatá slavná země. So there's going to be a war Takže here. tu bude Il va y válka. avoir une guerre là. And what's going to A co se happen? stane? Qu'est-ce qui va se passer? In 11:45 V Dans 11.45 Daniel 11:45, says se what? říká que co? nous est-il dit? None shall help him Nikdo by Personne ne va mu l'aider nepomůže, as he comes to his end. jak Parce qu'il přichází arrive là à sa to k fin. jeho konci. et Come to his end and none shall On help him. přichází ke et svému il konci a arrive à nikdo mu sa fin, et nepomůže. personne ne lui apportera secours. And in Joel A v Joelu 2:20 Et dans 2.20 Joël 2:20, he says he's going to be driven into this wilderness. tam this se říká, že on desolate bude place, veden na il dit tuto qu'il va poušť, être, na tady to donc, spustoštělé introduit dans místo. ce lieu désolé, aride, and he'll Takže die tam there, umře et il va donc mourir là-bas. and he'll a rot. bude Et, hnít. il va Yeah. et il va Are we there? non et il va ouais, il va non attends repeat your sentence please. He's going to go into this land On Il půjde va do aller této dans ce země pays and he's going to rot. a on bude hnilobět, Rotting. hnít. il va dépérir. A Il ten va zápach bude donc povstávat, pourrir et il y aura une puanteur qui va vystupovat. s'élever. And the reason that is A going to důvod, proč se happen Et toto la raison pour stane, laquelle cela va se passer, is because he's done je great protože on things. udělal c'est velké parce qu'il a věci. fait de grandes choses. What are the great Co things jsou that to he's ty velké done? věci, Sont donc které les on grandes udělal? choses qu'il a faites. Those great things that he's done, he's Tyto magnified velké věci, himself. které on Les grandes udělal, choses tak qu'il a oni faites, c'était zvětšují se jeho magnifier samého. What lui-même. did the stick and the saw Et qu'est-ce que Co ten le- klacek, meč la a lâche, le sekera bâton říkají? et la lance, on va dire, disent, font. It says, the hand hasn't shaken me, Říkají, Alors, ta qu'est-ce ruka qu'ils disent, netřese se pardon, ils disent qu'en mnou. fin de compte que c'est cette main
The hand hasn't controlled Ta me. ruka nekontroluje mě. I've Já controlled the kontroluji hand. tu C'est moi qui ruku. contrôlais donc la main. Remember we read Pamatujete those si, my verses? jsme četli ty On a verše. lu ces versets. That's To je self-exaltation. Ça, sebevyvyšování. c'est l'auto-exaltation. That's the great To je thing ta that he's velká věc, done. Et kterou on voici les udělal. grandes choses qu'il a faites. Not the great work that he did Není for to ta God. velká Ce n'est práce, pas kterou udělal la pro grande Boha. œuvre qu'il a accomplie pour Dieu. It's self-exaltation which is going to destroy Jeho him. sebevyvyšování ho cette zničí. auto-exaltation qui va donc le So détruire. Daniel 11 Takže verse Daniel 45. 11, Daniel 45. 11:45. King of the Král north Le roi du severu Nord, is going to plant the tabernacles of his palace between these seas in the glorious holy on mountain. bude plánovat qui va, dávat le své roi du Nord, střepichové planter stany son tabernacle mezi tyto de son palais dvě entre les moře. mers près de la sainte montagne glorieuse. Will come to his end. Et A ensuite, pak přijde jeho viendra à konec. sa fin. Now tabernacles Le tabernacle, are a symbol of church. Teďka stánky C'est un jsou symbole de symbolem l'église. církve. We could read Psalms 43 verse 3. Žalm 43, verš 3, myslím. le psaume 33, 43, verset 3. Sešli své světlo a svoji věrnost. Ty, ať mě vedou. Ty, ať mě přivedou k tvé svaté hoře, k přebytku tvému. Envoie ta lumière et ta vérité, qu'elle conduise, qu'elle m'amène à ta sainte colline et à tes tabernacles. So it says, send out your light Takže and tam se truth. říká, pošli své ta světlo a lumière et ta pravdu. vérité, Come to the holy Přijdi hill. ke svatému kopci emmène ta lumière et ta svátku, vérité, qu'elle me stánku, conduise, pardon. qu'elle me mène à ta sainte colline, à tes tabernacles. We have light and truth My máme Nous světlo avons a la pravdu vérité et de la lumière. in the church, in the církvi, temple, v in the chrámu, tabernacle. v tom L'église dans le stánku. temple, dans le tabernacle. We know that God wants to My tabernacle víme, with že his Bůh chce ten people. Et nous svatostánek savons se que le svými Seigneur lidmi. veut avoir un tabernacle avec son peuple. That means to To dwell znamená, with them. aby veut dire mohl být demeurer mezi avec nimi. Exodus 25 verse 8. Exodus, Alors, Exode teďka nevím 25, kolik, verset 25, 8. 8, nevím, God jestli says, tak. let them make me a On říká, sanctuary Le Seigneur Nechte mě dit udělat qu'il me fasse un svatyni, sanctuaire that I may dwell or tabernacle abych or mohl rest být with mezi them. nimi, afin que je nebo puisse demeurer, odpočívat, nebo être en stánovat tabernacle mezi avec nimi. eux. A Palác palace Un palais, is a place where a king je lives. místo, kde c'est un král endroit où vit žije. un roi. Simple one we could go to would be Daniel Jednoduché, kam bychom 4:4. mohli Et, vidět, by un byl endroit Daniel simple où on aurait 4.4. pu aller, c'est Daniel 4.4. Moi, Nebuchadnezzar, j'étais Přišli tranquille tedy dans ma věštci, maison et zaklínači, florissant dans mon hvězdopravci a palais. He's in his planetáři. palace, he's a king. Il est On je dans ve son svém palais, paláci, c'est je un to roi. král. So we've got this tabernacle Takže my and máme this tady ten palace. Nous avons donc svatostánek ce a palác. tabernacle, ce palais. It's a symbol of Je to church and symbol state. církve a C'est un symbole státu. de l'Église et de l'État. These two things come Tyto together, věci church and přichází state, společně, Il y a tady ta deux choses là církev a qui se mettent stát. ensemble, l'Église come et and make l'État. war with A God's budou dělat people. Faire la válku guerre s au božím peuple de lidem. Dieu. You go to Genesis Když 11, půjdete do verse Genesis 4. 11 do Maintenant, verše allons dans 4, Genèse 11, 4. Genèse 11, le verset 4, et ils dirent. Ouais. Ok. Genèse 11, le verset 4. He's talking about the city of Babel. Là, il est fait mention de la mluví ville se de tam o městě Babel. Babel. Et ils dirent. Na to řekli, nuže, bâtissons-nous vybudujeme une si ville et město une a tour, věž, dont le sommet jejíž puisse vrchol atteindre bude v jusqu'au nebe. ciel. Tak si Et učiníme faisons-nous un jméno nom a de peur que nebudeme nous ne soyons rozptýleni po dispersés celé sur zemi. la surface de la terre. So they build a city Takže and oni a budují tower. Donc là, město ils construisent a une ville et une věž. tour. Now, the Teďka to city La město ville maintenant, is government. c'est le je gouvernement. vláda, c'est l'État. stát. A tower La tour, Ta věž je symbolem c'est le církve. symbole donc d'une église. No, we're not going to read this My nebudeme passage. číst va tuto pas lire ce pasáž, texte. But if we went to Matthew ale když byste 21, šli do Matouše si vous allez dans 21, Matthieu 21, verse do verše 33, 33 verset 33, and Mark chapter a 12, Marek, verse 1, et Marc 12, teďka nevím, jaká 1, kapitola, verš 1, It tak says, se tam il říká, nous est dit that a man že muž came, qu'un přišel, homme est venu, planted a vineyard, il a zasadil planté donc une vinici, vigne, put a hedge or a wall dal, around it, il a udělal mis zeď une kolem barrière, toho, une barrière autour de lui, une haie, dig the wine press, a il a vykopal donc, to creusé, vínové, la presse de ne, vin, jak se to and jmenuje, built a a tower. et il a vybudoval construit donc une věž. tour. Now, when Jesus is giving Když these Ježíš dává parables, tyto Lorsque Jésus podobenství, donne cette parabole, he's actually quoting from vlastně Isaiah, cituje il z cite Izajáše, Isaïe. chapter 5, verses kapitoly 1 and 2. 5, verš Isaïe 1 a 5, 2. 1 et 2.
Ésaïe 5, 1 à 2. Je chanterai maintenant à mon bien-aimé un cantique de mon bien-aimé concernant ma vigne. Mon cher bien-aimé avait une vigne sur une colonne très fertile. Il l'entoura et en ôta les pierres et la planta des meilleurs cèpes et il bâtit une tour au milieu d'elle. Il y creusa un pressoir. Il s'attendait à ce qu'elle produirait des raisins, mais elle a produit des grappes sauvages. Takže tady ta věž, to je v Matouši, Marko a v Izajáši. Ellen Whiteová nám říká, že je to symbolem jeho svatého chrámu, církev. Takže on nastaví tady u svaté hoře církev pastat, nevím co ještě, aby zničil boží lid. On nás nemůže zničit sám od sebe. On nemá tu moc to udělat. On potřebuje pomoc státu. Věž Babel v městě je symbolem tady toho válčení tady. Všichni vědí, co jsou to moře. Zjevení 17, verš 5. Lidé, národy, ještě jedna věc. Zástupy můžete vidět to stejné v knize Izajáš, v kapitole 17. Takže tady jsou tyto dvě moře, které jsou zaznačeny tady. Jedno je to mediteranský a druhé je to mrtvé moře. A uprostřed tohoto je hora Sion. A tady ta hora Sion, ta svatá, slavná hora, je symbolem božího lidu. Takže oni se budou snažit přijít udělat válku proti božímu lidu. Tady na této hoře. Ale tu další hora Karmel. Pojďme se podívat na to. Zjevení 16. Verše 13 až 16. A hle, z úst draka i z úst pravé šelmy a z úst lživého proroka vystoupali 3 nečistí duchové, podobní ropuchám. Jsou to duchové ďábelští, kteří činí zázračná znamení. Vyšli ke králům celého světa, aby je shromáždili v boji. Rozhodující den všemoucího Boha. Hle, přicházím nečekaně jako zloděj. Takže vy uvidíte, že to je třísložkové spojení. Drak, šelma a falešný prorok. A my jsme viděli, že tady je jenom dvousložková unie, církev a stát. Takže drak, šelma a falešný prorok. Co my vidíme tady, je ta papežská církev, která tím pomáhá a je podporována 2 mocnostmi státními, Spojenými státy americkými a Spojenými národy. My nemáme čas to udělat. A tento model je přesná kopie 1260. Máte papežský Řím v Itálii. A kdo byl na jejich západě? 7 králů tady. Jeden z nich byla Francie. A to byl stát. A kdo byl na jejich východě? Turecko. Ta byzantská říše. Máte dvě vlády, které podporují papežství. A to je přesná kopie nedělního zákonu na konci světa. Ještě více, co bychom o tom mohli říci, ale my jsme tady a my vidíme, že tady ta třísložkové spojení dělá svoji práci. My jsme četli verš 13 a 14.
Verš Le 15. verset 15. Voici, je viens comme un voleur. Hele, přicházím nečekaně jako zloděj. Blaze tomu, kdo bdí a střeží svůj šat, aby nechodil nahý a nebylo vidět jeho nahotu. 16. Shromáždili ty krále na místo, zvané hebrejský Harmagedon. Takže oni budou dělat válku Harmagedon. My bychom mohli strávit hodně času tím, že bychom se dívali na Armagedon, ale nemáme čas. Chci udělat nějaké pozorování o Armagedonu. Armagedon vychází ze dvou slov. Její Magidou, nebo Gedon. Har znamená hora a Gedon znamená lidé. Takže když budete stopovat to slovo, vlastně to znamená ty lidi, kteří budou, nevím co. Takže když dáte tyto myšlenky společně, Armagedon, Hargidon, je to hora nebo něco to slaughter, pardon. A jakou horu znáte, kde lidé budou slaughter, asi bude jakože umírat nebo být zabit, nevím. Nahoře Karmel. Ten falešný prorok tam byl zabit podle mě kým? Eliášem. A ty lidé, které se obrátili zpět k Eliáši. Ale nejsou to jediné lidé, kteří byli zabiti tam. Byl tam zabit ještě někdo další? Běžte do příběhu soudců, do kapitoly 4. Soudcům kapitola 4 a je to příběh o Baraku a Deboře. Barak byl vedoucím národu a bylo mu řečeno, aby šel do války. On říká, nejdu, pokud Debora nepůjde se mnou. Kdo je Debora? Ona je prorok. A je to zaznačené, že to je žena. Protože ženy mají roli, kterou hrajou v konečném proroctví. Není to chyba, že poslední prorok, kterou naše církev měla, byla žena. Tento příběh je o konečném proroctví. Pokud se snažíte jít a dělat válku, bez toho, aniž byste brali Ellen Whiteovou sebou, vy prohrajete svůj boj. Ale když vezmete Ellen Whiteovou sebou, kdo dostane tu slávu? Žena nebo muž? Ta žena, ona ho varuje. Ona říká, když já půjdu s tebou, ty budeš, nevím co, protože on řekl, mě to je jedno. Nestihla jsem to, pardon. Kapitola 5, verš 19. Kdo bude bojovat? Přišli králové a bojovali. Tehdy bojovali kananští králové v Tánanku. Při vodách megidských stříbra se však nezmocnili. Oni byli zabiti ve vodách megidských. Tady je ta hora a je tam řeka. A na té hoře jsou ty lidé zabiti. A toto je hora úmrtí jakoby. A tady ten příběh tady, je to příběh Armagedonu. Je to příběh o destrukci, o zničení krále Severa. A to je v paralele s příběhem Daniel 40:45 tady. Takže tady to je hora Sion, kde bude zabit, ale v originálním příběhu se to zabíjení děje na hoře Karmel. My víme, že my máme do nějaké dobré lidi v církvi, ale někdy oni neposlouchají. Druhá královská. Nestihla jsem, jaká kapitola. 35, verš 20. 2 Chroniques 35, le verset 20. Après tout cela, quand Josia eut réparé le temple, Nécho, roi d'Égypte, monta pour se battre
contre Carchemish près de l'Euphrate et Josias sortit vers So lui. there's a war. Takže je tu válka. Une I already mentioned this, the bataille. battle of Bylo to Carchemish. nahoře Déjà Karkemiš, mentionné, c'est la bataille de By the Carchemish. river u Euphrates. Près de la řeky rivière de Eufrat. l'Euphrate. That's got to do with Oni Babylon. mají do Vous savez que Babylonu cela a trait avec Josiah. a Jozeáš Babylone et Josias, là, He's going to try se to bude protect snažit the king of the ochránit north. krále severa. Bylo to druhá Est-ce que vous pouvez Paralibenon croire en cela? 35:20. Supporting the king of the Věříte north. tomu, Le peuple de Dieu est en train že de soutenir le budou roi du podporovat Nord. krále Josiah was severa? good. A vy Et jste si on mysleli, pensait že pourtant que Jozeáš Josias byl était dobrý. un bon roi. King of Egypt says, don't mess around with me. Král you'll Egypta die. říká, Et le roi nezahrávej si d'Égypte se lui a mnou, dit, protože ne jinak te mêle pas de umřeš. cela parce que sinon tu vas mourir. Verš 22. Le verset 22. Josiah is not going to change his mind. Jozeáš Josias nezmění ne va pas svoje, changer, Jošiáš de- nezmění d'idée. svoje Read verse 22. své On va lire myšlení. le verset 22. Ale Néanmoins, Jošiáš Josias mu ne voulait pas neuhnul, se chopil détourner de se lui, mais příležitosti s'est déguisé bojovat pour s qu'il se ním. batte contre Neposlechl lui. Et il n'écouta pas les Nejkova paroles slov, de Néko qui venaient de la bouche de která Dieu. byla z Et úst il va se božích. battre Přitáhl dans la na plaine pláň de u Megiddo. Megida, aby tu Do you know bojoval. what it means to disguise Víte, co to yourself? znamená? Vous savez, qu'est-ce que Nevím, ça co to je veut dire de disguise vous yourself? déguiser? Vás? It means to pretend to be someone that you're Znamená not. to C'est předstírat, že prétendre jste être někdo, kdo quelqu'un que vous nejste. n'êtes pas. That's To called se an nazývá Ça s'appelle herec. donc un acteur. A to se nazývá Ça s'appelle hypokrát. un hypocrite. That's A to se nazývá Ça s'appelle le Laodicej. Josiah, Josias. the Laodicea. Laodicean, Jošiáš, ten laodicejský, ten bude zabit. Kde? Où ça? in the valley of Megiddo, V údolí with the Baligou, king of the north. s králem severu. Every Laodicean will die Všechny ty Laodicejci umřou, budou zničený, sera détruit because they protože didn't oni repent of their nepoklali sins. ze svých hříchů. de leur péché. In the same Ve battle stejném that the king of boji, the v north kterém will král destroy severu Dans la byl même bataille zničen. où le roi du nord sera détruit. Daniel chapter kapitola 2. Daniel 2. There's that mountain that the Je stones to ta come hora, out z from. které Il y a je ten cette kámen montagne où vyříznut. il y a cette montagne d'où la pierre est ôtée. This is the rebellious Tady to je ta Laodicean rebelská people. Et ça, Laodice, c'est, to jsou ty donc, rebelský le peuple de laodicejský Dieu, lidé. laodicéen rebelle. And A what co they're oni doing, Et dělají? qu'est-ce qu'ils sont en train de faire? they're supporting Oni the king of the podporují north. krále Ils sont en train de severa soutenir le roi du nord. And they're a going to oni be budou destroyed zničeni Ils vont être donc détruits at the mountain of nahoře slaughter à la montagne du massacre. umrtí in the valley of v Megiddo. údolí Dans la vallée de Baligou. Megiddo. Baligou. How is he killed? Jak Comment est-il bude tué? zabit? Další Le verš. verset qui suit, le The 23. archers kill him. Les archers tirèrent sur Josia. By the way, he's not the Střelci ho only zabijou. king Když tak to není jenom jediný král God's božích people, Du lidí, peuple de Dieu, that disguised himself and was který killed. udělal toto a byl zabit. You know who the other Kdo person byl ten was? další savez člověk? qui est cette autre personne? Ahab. Král C'est le roi Ahab. Akab. Ahab disguises himself and is killed in Dělá exactly to the same samý way. a je zabit C'est stejným déguisé, il a způsobem. été tué de la même façon. If you take Když notes, si dělá, Si pokud vous si prenez děláte des notes, poznámky, put the word archer zapište si tam Mettez střelci, le mot là, archer. se equals rovná Archer égale Islam. islámu. islam. Because if you do a study Pokud on this uděláte subject, studium na Parce que si vous toto, faites na toto une téma, étude sur le sujet, the archers in the Bible are ty a symbol of střelci Islam. Biblie les jsou archers dans la symbolem Bible sont un islámu. symbole de l'islam. Islám L'islam brings přináší life život emmène la vie, and a Islam také mais islám emmène aussi brings death. la svoji mort. smrt. You rebel against Pokud God rebelujete proti and you Bohu, join sides with the king of the ať north, je Que vous někdo rejoignez král les severu, rangs du roi pardon, du Nord, expect to be je destroyed. očekáván, že bude attendez-vous zničen. à être détruit. Back to Daniel 11, Zpět verse k Danieli 45. On va retourner donc dans 11:45. Daniel 11, 45. Now people wonder, Teďka Donc, lidé les jsou gens se posent zvědaví, la question, because this mountain is so když tady ta hora je glorious, tak si cette slavná montagne est si glorieuse, symbol of the a symbol 144,000, et donc le 144 symbole des 000, 144 000, how on jak na earth zemi comment ça se peut-il can the může king of the král north que le severu roi du Nord come into this přicházet na place? toto vient dans místo? ce lieu-là? Because this mountain Protože is tato glorious hora and holy. je Parce que cette svatá montagne, elle est a glorieuse et sainte. slavná. Jak může přijít k Alors, comment peut-il tomuto arriver slavnému dans ce lieu místu? glorieux? So let's read a Pojďme little si story. přečíst malý Alors, příběh. regardons à l'histoire. Great controversy, page Velký 25, spor věku. paragraph 4. La grande controverse, la page nestihla 25, jsem paragraphe reference. 4. Alors, Great controversy, chapter 1, it's called the destruction of Ve velkém Jerusalem. sporu donc, kapitola le 1 premier se jmenuje chapitre Zničení s'appelle la Jeruzaléma. destruction de Jérusalem. The future, Monsieur Livet, the future, was Monsieur Livet? Jesus declared. Ah, ok. Ok.
Begin reading. I read all. Begin. Takže je to velký spor věku 25, paragraf 4. Ježíš pro poslouchající učedníky prohlásil rozsudky, které měly padnout na odpadlý Izrael a zejména odvetou pomstu. Já bych doporučila, abyste si to přečetli v češtině. Ten překladač to překládá divně. L'heure terrible allait venir soudainement et rapidement. Et le Seigneur et le Sauveur avaient averti ses disciples. Quand vous verrez les abominations de la désolation parlées par Daniel le prophète se tenir dans le lieu saint, que celui qui lise, qu'il comprenne. Takže to je velký spor věku 25, paragraf 4. En Juda, pardon, fuient dans les montagnes. Říká se tam, že ta ohavnost zpustošená v Danieli mluvila Danieli, nebo o Danieli. Takže Daniel mluvil o tomto. Kdy o tom mluvil? My bychom všichni měli vědět. Protože my jsme to studovali. Daniel kapitola 9, verš 26b a 27b. Je to vlastně 26b. Takže toto je, co bylo říkáno Danielem tím prorokem. Takže pojďme si namalovat obrázek. Tady jsme. The glorious holy mountain. Ta svatá slavná země. A na vrchu té hory je město. The city is Jerusalem. To město je Jeruzalém. So we've got that. Takže my máme toto. So it talks about this sign. Takže mluví se tam o tom znamení. What they need to do when this all happens. A co oni musí dělat, když se toto všechno děje. So read the next sentence carefully. Takže když si přečtete další větu opatrně. Les étendards des Romains idolâtres seraient placés dans le sol saint qui s'étend au-delà des murs de la ville, alors les disciples de Christ devraient trouver un lieu de sécurité. So it says, takže říká se tam, the standards, že ty standardy, to jsou ty standardy. The flag. Je to vlajka. It's a war flag. Je to válečná vlajka. A co je na té vlajce? Král severu. Říká se, že oni tam nastaví svoje standardy. Na svaté zemi. A ta svatá zem je uvnitř města nebo venku z města. Read it again. Alors, on va le lire. Alors, lorsque l'étendard des Romains idolâtres serait placé dans le lieu saint qui s'étend à quelques, on va dire quelques mètres à l'extérieur des murs de la ville. So the holy ground, takže ta svatá země není to jenom to město vol, ale ještě to je rozšířené pár metrů ven. A to jsou stovky metrů. Když půjdete zpět do starého zákona, tak vám to řekne přesně tu vzdálenost. Takže oni dají ty svoje standardy tady na svatou zemi, ale je to venku z města. Další věta. Quand les signes d'avertissement seront vus, ceux qui échapperaient doivent le faire sans délai. Takže když oni tam zasadí tady ty standardy tady, tak oni říkají, my jsme Jeruzalém. sommes les propriétaires de Jérusalem. Ale oni nezničili to město.
That's what I want us to see. To je to, co já chci, abyste viděli. 11:45. Tak tam to bude dávat ten svatostánek na ten palác v té svaté slavné hoře. Pardon. Když jste na svaté slavné hoře, nejste ve městě. To město není vzato. Je to symbolický jazyk, aby vám ukázal, že to je něco na válku. Když jsme v Danieli 11:45, my nejsme na tom místě, kde máte to varování. Oni řekli, dej ty standardy dvakrát. To první, tak to bylo Daniel 11:40. Bylo to zmíněno ve verši, nebo nebylo to asi. A další po druhé, tak to je verš 45. A my známe originální příběh a oni zničili ten Jeruzalém v té periodě, která byla předvedena. Ale bylo to protitypické. Když oni dali tyto standardy dolů v té historii nedělního zákona, pak oni nevyhrají. Protože to není Jeruzalém teď. Toto je svatý Jeruzalém, protože všechny ty, nevím, co bylo vyneseno ven z církve. Takže pojďme shrnout. Daniel 11:40 až 45. 1798 Francie přišla a dala smrtelnou ránu papežství. Přes 100 let později papežství se připojuje do spojenectví se Spojenými státy americkými a chce dělat odplatu. Ne proti Francii teď, je to proti Rusku. Toto válčení mezi Spojenými státy americkými a Ruskem se děje ve 3 krocích. Za prvé Spojené státy vyhrají, pak prohrají a pak vyhrají. Jakmile je Rusko dobyto, není tu zastavení. A pak Spojené státy americké půjdou do většího spojenectví s papežstvím. Pak jsem nerozuměla přesně co, nedělný zákon ve verši. Jsem nerozuměla. Spousty adventistů bude smeteno pryč, to je to zničení. Spousty lidí budou držet neděli, ale ve stejném čase spousty lidí, které byly v Babylonu, vyjdou ven. Pod tím hlasitým voláním. Jakmile je tato práce udělána, král severu a papežství, že tady ty Spojené státy, že budou po celém světě, nikdo neunikne. On veme všechny ty poklady, všechny bohaté země a všechny chudé země. A všechny z nich použijí svoji válečnou sílu, aby poslouchali jeho slovo proti každému, kdo nebude poslouchat. Toto poselství je poselství zničení. Jsou to zprávy z východu a ze severa o soudu a je to poselství zapečeťování. Je to poselství o zničení krále severa a je to poselství, přijde z východu. To zničení. Od lidí z východu. Islám. Toto poselství přijde ze severa. Pravý sever
is Israel, je Izrael. not Babylon. Non pas Není to Babylone. Babylon. Verse 45. Le verset 45. Verš He's going to 45. attempt Il va essayer On to set up a church-state relationship bude se pokusí nastavit that's going to come and destroy God's people. místo venir pour détruire le peuple de Dieu. církve a státu, který se snaží zničit boží lid. Udělá to tady. The 144,000 Jako těch come 144 tisíc přichází and they make war with a this oni dělají Avec válku. cette personne, This church-state relationship cette relation est Církev a stát, will come to vztah, his end. et cela a to va přijde arriver ke à sa fin. konci. Because these people, Protože tyto lidé, 144,000, 144 of the tisíc, stone Sont la jsou tím pierre kamenem, out of this mountain který je vykrojen z hory, that's going to destroy this image. který zničí tady ten obraz. This man's going to come to his end. Donc cet homme va arriver Tady à to sa přijde fin. ke svému Because on Mount konci, Carmel, Parce que protože à nahoře all Karmel, the false prophets, au Mont Carmel, nebo tento tous les muž faux přijde ke konci, prophètes, protože všichni of Adventism, falešní proroci, všichni lidé jako hypokraci, všichni nepřátelé církve budou seront zničeni, tous détruits. because it's the mount of slaughter. Parce que Protože c'est je to la hora montagne, donc, du massacre. Each of us Chacun d'entre has to nous. nebo decide umrtí, nebo tak něco. what our destiny My is. všichni bychom se měli rozhodnout, co je Dieu ne va pas náš décider osud. cela pour Bůh vous. za vás Your friends, your nerozhodne. relatives can't. Et vos amis et vos parents ne Vaše le peuvent non přátelé plus. a za vaše rodiny nemůže, církev The nemůže. fate of the church, La foi Víra donc, církve, de l'Église. Laodicea, Le sort de Laodicea l'Église, c'est is already Laodicée, est sealed, déjà scellé. už je doomed for zapečetěná destruction. C'est, elle va à la a přichází k destruction. Our only zničení. hope Notre Naše seul jediná espoir naděje to come out of a Laodicean je condition, vyjít de ven z sortir d'une laodicijské condition kondice, laodicéenne, repent, de nous repentir pokat be converted, et a d'être být convertis, that we might be part of that obrácení. number afin que Ale nous my puissions možná faire budeme partie de součástí ce tohoto nombre, čísla 144 tisíc. through the glorious holy To je mountain, ta Où svatá la slavná montagne země, sainte et glorieuse hora, will defeat the papacy. qui va době battre papežství. la papauté. So these were just an introductory series Takže to tady to bylo jenom taková předmluva začáteční end-time prophecy. do konečného proroctví. If it's your desire Pokud je vaší to touhou study further, studovat dále, there's a lot of material in the je tu on hodně the internet. materiálu Il y a na beaucoup de internetu. matériel sur le net. We have written documents Nous Máme avons des psané documents dokumenty. écrits all available for download from the internet. et, A všechno tous se to dá disponibles stáhnout na pour être internetu. téléchargés d'internet. We're only able to bring a few printed materials with us. My jenom Nous jsme n'étions ochotní, que- nous n'avons pas pu, jenom můžeme apporter být beaucoup schopni de přinést matériel. I can only určitý suggest materiál Ce que je peux vytisknutý, vous ale já suggérer, chci each and every navrhnout, one of us C'est aby que každý z chacun nás d'entre vous, study vous studoval, étudiez. as though our lives were in danger. Alors jako que kdyby nos vies životy sont en byly v danger. Because as nebezpečí. we read in the book of Joel, Parce que comme nous Protože l'avons jak vu my dans le čteme livre de v Joël, knize each of Joelu, us are in danger, chacun každý d'entre z nous nás je sommes v en danger. nebezpečí, about to lose our eternal lives. Sur le point de Abychom perdre notre vie éternelle. že bychom mohli ztratit naše životy, pokud nebudeme pokat. Pojďme se pomodlit. Heavenly Father, Nebeský Otče, we want to ask for forgiveness. my se chceme zeptat o odpuštění. We want to ask that you would help us Chceme se zeptat, aby si nám pomohla to see how lost we are. vidět, jak ztracený Our jsme. problem is that we're blind Náš problém je, že my jsme slepí and we don't have eyes to see a my our nemáme wretched condition. oči, aby viděli v naší kondici. Help us to take hold of the remedy, Pomož nám this medicine to open vzít our tuto eyes, medicínu, aby otevřela naše oči, that we might see our lost abychom condition. viděli naši ztracenou kondici. Father, you have a glorious future Pane, ty in máš store for us. svatou budoucnost připravenou pro nás. Only we're willing Kdybychom jenom byli turn from ochotní our wretched ways, otočit se od našich cest, turn from the hypocrisy of Adventism otoč se z hypokracie toho and learn of your adventismu ways. to nevím, a učte se. Lord, may each of us Pane, ať pro decide to každého z put away nás, the things, ať se každý z nás rozhodne dát stranou věci tohoto světa, the cares and worries of this world, starosti a strachy tohoto světa, a aby tam byla we pray in Jesus' touha name. ti sloužit. Modlíme se v Ježíšově jméně. Amen.